Zdeněk Šíma se Suzuki Swift GT i je to změna na místě v kolece, normálně jsme zvyklí výdat po boku Mirka Juna. Přemýšlí o své další kariéře, takže tady ještě možná to změna bude vícekrát. Tak jo, ať se neříkám. Kladenská posádka Mirek Jun a Zdeněk Šíma z Kladenska, přímo z Kladna.
atrás dele. Zase do Čech budou putovat tyto paměti medaile a je to na 17. místě absolutně Miroslav Jur se Zdeňkem Šímou, sedmý v E1čkách, tady teďko vysely ty hovříny opravdu vysoko. Tak co teďko v noci, jak to šlo tady, ty těžké rzdy takhle po vetvě ještě větší dně, než to mělo být původně plánovaný? Bylo to složitý, protože Jenda si to napsal nějakou slabou tuškou a pak jsme zjistili, že já nějak nevidím na silnici, nebo nějak nevidím na ten sešit, tak ale namakali jsme to. Tak jsme tady, jo. Jo, to je asi narážka, neříká Mirek, aby nespadl z rampy, to je asi narážka na mě trošku, kdy já jsem teda spadl v Parčiové na minulé soutěži historiku a takhle je zkušená pořádka z rampy. Všema...